Celý. Už chápu, proč se nedotočili Overcooked 2. Špatně by to vypadalo. Restitutelně spadlo celé jídlo. Mně spadlo úplně celé jídlo. Vůbec by to nebylo. Jak jim mohlo spadnout jídlo? Mně spadlo jídlo a jsem spadnul s ním do vody. Já na tohle nemám. To, já tuhle hru nemůžu hrát. Na další level, kurva. Já tuhle hru nemůžu hrát. Já tady udělám všechno sám. Má to tam. To stihnete ještě? Ne, když to chceš na 3, jak to musí je perfektní. Nedáme to na 3 nikdy tenhle ten level. Dáme, dělej. Dělej. To zvládnem. Nebylo by lepší, kdyby měl Melichard, to taky jdeš? Ne, protože já zabijím ty lidi. Vojtěchů, seš tu? To je debil. Tak ale... Nedávno jsem byl u pana tak pojď, resetuj to. Měl na hlavě obrovský luk. Vymlouval se, že je to kůže. Už jdem. Ale teďko mlčím. Doslova celou hru mlčím a jenom se soustředím. Dobre. Nečtu donaty, ignoruju všechno. Chat, nesnáším ho, nezajímá mě. Jediné, co mě zajímá, je teďko upokojení těch bohů. Dobré, papička, ale já vůbec nevím, kde jsem. Rips. Nejsou, nepadají vůbec. Jedny tady jsou. Tady tohle, to je černo, je. Tam budou. Žu. Jo, dobrý. Jsou ještě druhý rips, kde je tam? Mám je, už tam, už je tam máš. Tak běž spát. Tak, steak budeme potřebovat dva steaky, ty už máme ready tady. Tak, jak jsi na tom se zeleninou? Dva lilky, dobré, je tam steak, jeden. Ale ty nemusíš je vůbec, no jako můžeš vlastně, no. Tak si je tam běž dát sám, no. Pak potřebujeme další dva stejky. Sorry. Takže já už ti dal... Co kdybych já ti to tady pomalu, ale jistě už dával. Mňuhyžan! No to já jsem neviděl. Tak počkat, ryb jsou hotový, tam vem. Pak potřebujeme ještě jeden steak, takže dej tam dva lilky. Jeden steak už tam máš, dej k tomu lilek, dám ti ještě jeden steak. Vítám vás. Tak, cut, ne. Tak, máš to tam ready, potřebujeme, pak budou jedny ribs. Vojtěchů, soustředíš se, jo? Mhm. Dobré. Hail to the king, baby. Takže, dej tam ten lilek, ale k tomu steaku. Mhm. Přinesu ti rib pie. Přines mi ribs. Tak, co tady bude další objednávka, jak tohle to bude hotový. Takže, zase ribs a steak. Nemáme rib steak. Nemáme ribs. Dobré, máme ribs, já mám steaka. Ty máš taky steak, no já se poseru. Ale musíš mluvit, Vojtěchu, komunikace, kurva, jak myšlenské restaurací. Já jsem říkal, že se budu soustředit, kurva. Dobře, je to dobře. Dobré. Tak dvakrát rips po tomhle tom. More! Nemluv takhle na mě vůbec, nevíš, s kým mluvíš. Hail to the king. Tak, ty jsi spadl s celým tím žrádlem, vole. Hail to the king, baby. Tohle není ten run, že? Tohle to není ten run. S kým spadl? Tam jsou rybs, běž tam dám ten lilek, prosím tě, dobré. Dobré, no. Zrcený retardátor. Tak, počkej, jak to vypadá, máš tam rybs, jdu ti tam dát stejčík. Dva stejčíky. 10 seconds left on the clock. 2165. Co to? Máme jednu hvězdičku, ne, máme. Ok, teď už budu mluvit, teď to bylo dobrý. To byly dvě hvězdičky ze tří. Aha, teď to dáme, bráško. Jsme skoro měli. Jo, to bylo easy. Tady není takový časový pres jak v Overcooked, no ale to je teprve čtvrtý level. Hovno, tady je taky časový pres. No ne, na ty objednávky. Ať si Melicharda zatím stahovat Warzone. Hele, Melicharův internet nevydrží ani déšť spolu se streamováním. Myslíš, já si, že by vydržel ještě Warzone? Já mám 100 na 100 internet už, jo? Okej. Okay. Tak si to dej stahovat zatím. Ne, nedám si to stahovat, protože to nechci hrát. Proč ne? Teď to je zábavný. Zítra. Ty víš, že se u toho budeš bavit. Počkej, budu, no. Rips. No, dej tam papričku k tomu. Já potřebuju maso, standardní. Nepotřebuješ. Potřebuju, ty...
Kuku. Potřebuješ, no? Tak to tam dej, ne? OK, OK, Melik, OK, za tohle můžeš ty vysvětlit. Nasral. Vysvětlí to. Už se nasral. Protože jsi tam dal špatný jídlo. Ne, ne, ne. Já jsem byl o krok napřed jenom. Ne, o krok napřed špatně. Tak, dva lilky, dobré. Dva stejky teď, jo? Já si pro něj jdu pojedu. Tak, beru druhý. Ča-ča-ča. Tak, je to tam. Další, dvakrát ribs, zase lilek. 225. Nepadají ryby. 225. Tak, mám dvoje ribs, už tam jdu. Ča-ča-ča. Ča-ča. Ty vole, dám nekonečně. Či-či-či, mama. Kurva. To je pohodě, to je pohodě. Proč tam kouří ty tři hvězdičky v chatu? Počkat, co tak máme? Jo, jedny ribs, jeden steak. Beru steak. Hips! Move them hips, then eat some ribs. Ty jsi kokot, teď... Kurva. Teď jsem se málem zabil. Debil. Tak, pak máme papričku lilek, jo, dvakrát ribs. Vojto, dívej se na tyhle pohyblivé obrázky. Čet, já se nebudu dívat do toho chatu. Na vaše zasraný pohyblivý obrázky, běžte s nima do prdele. Akorát mě matete. Počkat, no, oboj, dej to k něčemu. Jo. Já jdu pro ty druhý. Ne, jo, dobrý, tak jdeme. Kurva, nedropujou teď. Tady je jenom ribs. Před další hrou XD. Dobré, dvakrát ribs, takže pak dvakrát stejčík. Hail to the king, baby. Ujoj, šup! Steak připravený. Běž tam dávat, běž tam dávat. Tak, už ti tam nezdu. Co jsem to zase zajebal? Tady. Máš tam mít druhý steak, jo? Já jdu. Jako prdele. Příští objednávka bude těžší. Nekonvenční. Nekonvenční stravování. Tak, steak. Jsi tam dal lilek, tak tam je steak, pak jedna paprička. Už jdu. Dvakrát paprička, dvakrát ribs. Tohle dáme, to už je teďko daný. Osudem dávno je to dáno. Osudem je to dávno dáno. Že probudím se vedle tvé tlusté říti ráno. Vojtěch nám oznamuje ráno. Že měl nějaký párno. Actually true. Držu. Co jsem ty vole slejo? Ten streamer, co hraje League of Legends a live si na webse narýsuje lineu. Ne. Ten má u mě sama tady, ty vole, to je pravidelný divák. Tak to je dobrý. Tak jak kdo dá? Ne, ne. Prosím. Tak, co tam máme? Další papričku, tak to jsou další ribs, ale... Dej dobrý, máme to. Lilek. Dej tam lilek. Dobré, dobrý zabiják. Vivon, chat. Ten opět, pokud jdeme žrát a ty mu musíš udělat maso z vlákínky. Tak se snaž ty líná kundo. Mudr respekt hodil 50 korun, budeme dělat, že ten tlustej bůh jdeme žrát a ty mu uděláš maso z vlákínky, tak se snaž ty líná píčo, díky pane. Vexley, díky za 50, motivační speak před další hrou, nasraný trenér dorostu z Brna, co to je kurva? Druhou věc, která mě nasrala, bylo to, že mě zavolala jeho matka. Pánové, já mám na to seru, nebudu se bavit s vašima matka. Ani z jedno. Melichare. Ok, hrajte víc. Melchare, poslední si tohle, co teďko posílám na Facebook. Žádná matka. Ať jsi motivovaný, ten začátek si poslední. Černý. Tak. Můj respekt, díky za 50, děkuju. Krištofre, díky za 7, Adris, díky za 3. Pokračuju dobrý práci, bráško, děkuju. Poldisire, díky za sebe pro páju, Azrine, díky za pajíčku. Otajníku, díky za jednoho seba, Hejzre, díky za novýho, Jarine, díky za novýho. Tuzemáku, díky za 100, děkuju. Martin Poprad, díky za novýho, Psycho, díky za 33, Grůle, díky za 27, Marečku, díky za 38, Detroxy, díky za 50, děkuju. Gary Golde, díky za novýho, děkuju, Bajs, děkuju. Dítejn má ban na Twitchi, fakt. Oh, no, tak to už může dostat každej, ty vole, teď. Jo, má, kanál je nedostupný. Ne, však hrál Minecraft, ne, teď. The fuck? No, dělal Minecraft. Před 8 minutama.
Dostal jsem ban na Twitchi na 24 hodin za porušování práv. Podle obsahu e-mailu z Twitche. Podle e-mailu z Twitche jsem dostal ban za obsah, který jsem streamoval dnes v 17.59. V 17.59 jsem dneska byl ve studiu a ani jsem neměl puštěný stream, tudíž těžko říct. Wow, to mě poser. Co ti jebe? Jestli jsem dostal za celou svou streamerskou kariéru, jsem dostal jediný strike a teď mám ban za to, co jsem dělal na Twitchi, když byl stream offline. Tak se uvidíme až ve čtvrtek. Jestli to dostanu za svoji hudbu, tak se vážně budu smát. To fuck. Tak to je dobrá píčovina, no. Tak to je jako, tyhle, teď se bojím, abych já taky nedostal 24 za ty hromady a hromady hudby, co jsem tady hrál poslední měsíc. A teď si vím, že bych dostal 24 přesně na den Last of Us 2. Ty vole. To bych byl pěkně vytočenej. Tak to bych si to dvakrát rozmyslel o tom streamování té hry. No já už teďko pouštím, pokud to jde, tak už pouštím na Twitchi, už pouštím jenom Perturbatora a Synťáky, protože ty všichni se vyjádřili na Twitteru, že nejsou, že jim nevadí DMCA, že jo, nebo takhle, že nebo rád DMCA, že jsou rádi za sdílení. Všichni Synťáčkové jsou underground, ti to povolí. Jsou Francouzi všichni a jsou happy, ve, že to, že si jedou Synťáčky, no. Hail to the king, baby. To na to má taky ban? Ale ještě jsem pouštěl nějaký Tool a Nine Inch Nails taky, takže doufám, že ty vole... Ty prčo, no tak Trent... Kámo, co když Trent přijde? Trent měl taky děcko, potřebuje nějaký peníze. No hlavně byla zrušená Tour, takže ty vole. No. A Tool mají taky zrušenou Tour, takže to bude něco. Tak to jsi posral, kamaráde. Dora to má na týden ban? Počkej, jako kvůli songům? Na týden? Hovno. To má kvůli něčemu jinému, ne? Dona to má ban, ale nevím za co. Tímhle každý má ban, kurva. Za řízení na streamu. Můžete se prostě chovat slušně? Jo, aha. Dona to dostal týdenní ban za to, že jezdil a měl mobil v ruce. Jo, takhle, on streamoval a za jízdy držel ten mobil v ruce. A tak to mi přijde férový. To je fér, no. Jako v moment, kdy děláš píčoviny za volantem, to je to samý jako tady. V moment, kdy prostě ty vole, děláš sračky za volantem, ohrožuješ další lidi na ulici. On ho ale nedržel. Tak normálně bys ho měl na tom, ne? Normálně bys ho měl na... Hands free. Ale možná si to Twitch jako vyložil, že to vypadá jako to. Ono stačí, když jako si jedeš za volantem a máš ho na handsfree a šmatáš na něj, že jo? Ty vole, já jsem se díval teď na 2017 streamy od Ice Poseidona. Nesmíš číst chat? Jo aha, ty ho máš na handsfreečku, ale nesmíš, musíš se dívat furt prostě na řízení. Ty, když čteš chat, jo takhle, aha. No. Takže jako, prostě to je nebezpečný. Skoro... Ty vole, a co ten slovenský streamer jeden, jak normálně streamoval, jak řídí MHDčko autobusu? No jasný, ale tak... No? Jako hodně streamerů řidičů MHD, nebo tak to streamuje na Twitchi. To se mně nemůže stát, že bych dostal tenhle ban, takže dobrý. Já za prvý nechodím ven a za druhý nemám řidičák. Ty se chovejte slušně a nedostanete... Ne, ty můžeš z backseat taxikáře s Radovanem točit, to je něco jiného. Ne, asi, já jsem streamoval taxikáře. Já to se může, to je... A řekl jsem mu, jestli to nevezme přes Giuliano Bridge. No ale co když ten taxikář se dívá na tebe a ne na řízení, můžeš ty, za to dostat ne, ban? Ty by si taky měl dostat ban, protože ty na něj mluvíš a natáčíš ho, čímž ho rušíš a on se na tebe otočí a mohl by to do někoho narvat. Takže streamuješ nebezpečnou jízdu, takže ne, ty streamuješ vyrušování řidiče, což se taky nesmí. No, takže prostě mu musíš říkat, dívejte se prosím celou dobu na cestu a odpovídejte mi. Ty vole. Do píči. Gokine, díky za 50, děkuju. Mudr respekty, díky ještě jedno. Crusader, děkuju za 8. Bejro, díky za 8. Slime, díky za 21. Co ten borec, který streamuje z mobilu na motorce v Tajsku? Ten to dělá nejlíp, protože on celou dobu, co jede, tak to jenom streamuje a vůbec se nebaví s chatem, ani ho nevidí. A až když dojede do destinace, doručí jídlo,
Jo, tak pak teprve se podívá na chat, odpovídá, mluví o něčem a pak zase jede dál. Starý Ice Poseidon, ty byla nejlepší streamy. Kámo, nejhorší streamy s Ice Poseidonem byly, jak jeli v tom karavanu. Ježiš, no, po Evropě, jo, myslíš? Ne, to bylo po Americe, jezdili v karavanu a jo, oni naháněli i poldové a oni ujížděli z města do města před poldama v karavanu během těch IRL streamů. Ty píčo, to byl takovej sespit, to bylo strašný, kurva, to byl nejhorší IRL kontakt. Kámo, lidi na české scéně, co byli triggered z Mad Monk Party, že Mad Monk Party byla moc ostrá, jo. Nebo že tam jako byly věci, které by se neměly streamovat, jo, nebo že už to bylo nemorální. Ty píčo, ty nemají tušení, co se streamovalo, ty vole, prostě 4 roky zpátky, 3 roky zpátky. Kámo, ty nikdy v životě nevěděli jediný Ice Poseidonův stream. To je, kámo, to bylo. Tam prostě, tam kurvy, tam samý fety, tam konstantně rasistický narážky, tam prostě svatting v letadle, svatting dodávky, všechno tohle to. Já jsem se díval na toho Anything for Views, jak má permaban na Twitchi, jak dělá na YouTube ten pořad, to Cold Ones, jak má podcast, ještě s tím Max Mofo, jak dělali s Filthy Frankem, jo? Jo. Kámo, on prostě, on je v tom karavanu a přijde za další, tam je klip, on přijde prostě, jo. A teďko řve do svýho chatu, nenávidím slovo na N, jo. A teďko vedle něj stojí černoška, streamerka, a dívá se na něj. A on se na ní otočí a nic osobního, ale prostě je to jenom slovo, ale fakt je nenávidím. Prostě kámo, to úplně, ty píčo. Ty vole, já jsem se díval na epizodu, jak si půjčil Uber Eats účet od kamarádky Wendy a teď rozvážel jídlo, ty vole, a byl to cizí účet, no to byl top. Kek. To bylo taky řízení a pořád jenom si díval do chatu. Hej Melichare, něco ti pošlu na Facebook, tohle to seš ty. Dneska u toho AZ kvízu. Tématický. OK, tak jo. Jdeme na další mapu. Jako Twitch a vůbec celkově streaming, to je dneska mnohem, mnohem uklidněnější oproti tomu, co to bylo. Děkuju. Dona to má ban za řízení s telefonem. No. Tak dej ready? Jo, tak jo. Dobrý obrázek, to byl chat. Kež byste ho viděli, ty vole, kež byste ho viděli. Co to, ne. Match color, co to, kurva? Do prdele, ty ještě budeš muset i trefit barvu. Ne. Ty hele, krávo. Hele, je tenhle ten level a pak je challenge a pak končíme první kapitolu. Okej. Jo, on má copy podle toho, jaký je ten recept, no. Ty děláš si prdel ty ingredience. Mozečky. Jo, vymlaň z nich mozek. Jo. Tak. Já si vezmu ten mozek, jdu ho tady přijá klilku. Za 5 minut SK je asi ale je tady normální mazíčko, no tak nebyl se, ale když nebyla na za 5 minut SK je jako nejhorší stream věc, no. Ale to není Twitch, no. Čekej, tohle je červenýmu. Dobrý. Tohle to bude těžký, jak prase, ti říkám. To je strašný, naprosto to nebudeme dávat na 3. Tak, budem. Jdu tam dát. Ale nesmí to maso, já musím jezdit tady těma sudama pro ty ingredience. Mozek, maso. Já tam budu dávat to masíčko, jo? Jo, dávej tam maso, já budu řešit, komu to dát. Ne! Dobré to je. Co je? Co děláš? Dobře to bylo. Jo, aha, hovno. Joj. Teďko nevidíme oheň. Kde vy furt něco nevidíte? Já jsem odjel do hajzlu. Já jsem odjel s těma sudama a jenom jsem slyšel zbruňknutí. Dobrý, já ti nebudu trápit, reset. OK. Kolik bylo na 3 hvězdičky? Ale já tam budu dávat maso, běž tam dávat ovoce celodinu. Jo. Kolik bylo na 3 hvězdičky? Nevím vůbec. Ale vůbec na to ani nemyslí. Kam odletěl? Hail to the king, baby. Já mám lagy, Melichare, jak seš host. Není možné, já mám... No já mám fakt input lagy, jak prase. Není možný. Je to...
To je prostě tvoje demence. Znova, to je fakt, hej kámo, z těch sudů se nedá se skočit. Já jsem tu jako jediný moc, Petr, lásko, musíš makat, no, musíš makat. Full time job now, dostaneš 500 měsíčně, lásko. No to ale dělej, milichare. Žádný ty vole, žádný kroucení, platíme. No však já platím, i mimo streamování. Wow, zase nějaký nenápadný fle. Hej, já jsem tam, kámo, já přísám bohu, že jsem to dával k tomu ohni vpravo. A on to dal na ten spodní. Ty hitboxy jsou úplně hloupoučky. A jak chceš rád. Který debil navrhnul tuhle hru, tohle je fakt strašný. Prosím tě, zkusme to dát na jednu hvězdičku a pak jdeme na challenge. Nevidíme sudy, četně, ale to je jedno, že nevidíte sudy, okej? Tak. Tak, jdu tam dát. Přestaňte brečet. Teď tohle jdu. Tak. Rychle. Ty vole, který byl tenhle? Oba dva jsou červený. Tak. Což je tadyhle. Hej, to nejde, tahle mapa nejde, kámo. Tohle stot, ne. Normálně vypni stream. Chtěl jsem dobré, se vidí, dodívat jo. Na včerejší záznam. To pak nejde, ty vole. Jsem taky zaučel. Ten dash je tady k hovnu, ale úplně k hovnu. Ty vole, to je těžký levo, no. Chat, nedávejte mi ty baby rage, ok? Vy nevíte, jak těžký to je. Chat, dávejte ty baby rage. Nedávej. To je emote, kterého se velmi bojím. Protože je tak pravdivý. Hele jo, mně stačí hrát s Viktorem Call of Duty. On furt ty vole brečí na tom Xboxu. Furt. Jo, to nebo Xbox, že? Ej, masi jist. Tak, počkat, co tady máme teď? Dobré, masíčko. Aha, já jsem na to... Já tu hru roztřískám, to nejde ovládat, zresetujte a spadnu s celým jídlem. Kámo, já skáču z jednoho ostrovu do druhého. Je tam 5 centimetrová propadlina, ten dash skáče na 5 metrů a já samozřejmě, že nedolítím. Hele, dejme to na tu jednu hvězdičku. Ne, musíme na všechny. Ne, nedáme to na 3, kurva, dáme. Co z toho máme? No, slávu a peníze a uznání a respekt chatu. Dobré. Tak. Co tam? Počkat, co máme další zase? 2 mozky, dobré. Mozek! Další 2 mozky, ty byly 4 mozky, to máme easy, tak dobré. Tak, máš to tam. No, hoď je tam, já jdu pro zeleninu. Dobrý, i příště, dobře, ještě. Dáme tyhle ty 2 mozky, pak 1 mozek, 1 steak. Eggplant emoji. Tak. Tenhle ten byl k modrýmu. Tenhle ten je... Počkej. Tenhle ten je k červenýmu. Dobré, tak jsou 2 steaky. Ne, tak je steak. Steak, tak. Já jdu pro banány. Lilek. Ne, 1 lilek, 1 banán. Tady z tomu jde banán. Tady k tomu jde lilek. Tak, dobře, pak je mozek. Tady připravím už. Dobrý. Dobrý, ještě 1 mozek potřebujeme. Dobrý, zatím to jde dobře, zatím bylo všechno perfect. Tohle bude easy na 3, hele. No, to si nemyslím. Tak to si nemyslím. To bych neřek, paní Petersonová. Kurva, proč jsem to dal na to? Počkat, teď jsou 2 mozky? Jo, ty jsi tam dal ještě 1. Jo, dobrý. Tak, počkej. Ten mozek tam máš připravený. Já vím, jak ho tam dej, prosím, já sbírám lilek. Dobrý, pod tomhle tom jsou 2 mozky. Já jdu pro další lilek. Dobrý, já to tam jdu dát. Tam jdu připravit, jenom popíš, jak to máme. Pro koho bylo tohle? Pro modrýho. Tak. Jest to bude pro červenýho, dej to tam, už to hoď na pečí. Jest to je pro rudýho. Pak 2 lilky. Zase pro 2 lilky. To dáme, ještě 2 objednávky a máme 50 sekund, kamo, easy, absolutně jednoduchý. Stačí mít systém a pak už bejt jenom totální bůh videoher. No to druhé máme, to první nevím, no. Ha! Dobré, uděláme stagík s lilkem. Pojď. Přines lilek, ještě 1. Máme to. Je to tam. Ještě lilek a banán. Jo, ale už to máme. Nemůže, a můžem ztratit body. Strach má s vodou lepší požízení. Nemůžem, spadnem nebo tak. No to můžem teda. Dej tam radši ještě jednou běda. Dobré.
Čej, vole, jaký jednoduchý level tohle toho? Jak brečel na začátku a teď flexuje. Jednoduchý level, jak smíně. Tu kurva. To je hra pro dětská? Je, no. Jednoduchý chat. Další vítězství. Maria. Co jako Vemero, díky za 50. Čau, můžu s vámi podělit o dnešní zážitek. Povídej. Hrabě, díky za pajedičku, já chceš získat respekt chatu, když nepřeskočíš ani půlmetrovou hříčku, doslova stera, který má lepší zkušenosti s vodou. Tak k němu dojedeme, hodíme ho do nějaký německý řeky a uvidíme. Tak, Jungle Challenge, teď máme 1500 bodů pro první hvězdu, 1500 bodů pro druhou hvězdu, 1603 hvězdy. Proč má jedna a dvě hvězdy úplně stejný skóre? Nevím, ale je to nějaký divný, no. 1600 dáme. To jenom o stovku, to bude easy. Aha, to bude nějaká arena totiž. Faith One Zulul. Počkat, buď v tom totemu, buď v tom mém totemu. Když tak, jo, se vyleč. Jo. Ta ruka. Dobré, sežerem. TF. Stovku dva. Takže tak sněz ten mozek pro healy. Pavoráci už nabíhají, skurvený. Kurva. Nějaký čepičkáři. Si dám žebírka. Nemáme to. Go. Hail to the king, baby. Když máš ten totem, tak to je hrozně jednoduché. To je dobře. No jako jistým jídlem, že? No tak protože, vole, díky tomu totemu přijdeš vodeš, který je strašně OP zase na pohybování s objednávkama. Že to je něco za něco. Tak. Můžeš používat po sobě? Nemá jo, můžeš, no, to nemá žádný cooldown. Aha, tak to je dobré. Dobrá práce. Musím dát 1600, ale na 3. Pojď, 3 hvězdičky, 1600. Musíme zabít všechny. Musíš dávat nějaký komba, asi nebo nevím. Nemusíš, jenom je všechny zabít. Nesmíš umřít hlavně, za to budou mínusový body totiž. Jo, pravda. Ty vole, tak zdrej, ale. Já už jsem dohýlovaný. Ty vole, to je, kamo, to je obrovský Němec, vole, na Dovče! To jsou Němci! Do prdele! Ten si přišel, ty vole, na Oktoberfest. Dobrý, máme ho. 1650, tak to mi pozor. Myslíš si, že tohle viděli Poláci v 39? Je to tam. Tak to bude vypadat na té dovolené s Radovanem, až pojedeš, no. Ty krávo. Od mne, díky za 200 bitů. Výborně, všichni jsou dead. Zvládnul si to. Bohužel už tady nejsou žádný turisti. Ryb. Běž do zdávných ruin chrámu. Tam budou určitě další turisti, kteří přišli na návštěvy. No jasně, že jo. Němci jdou prozkoumávat dávnou majskou architekturu. Tam bude Lara Croft, ty vole. Old Mané, díky za 200 bitů. Kiško, díky za 49 měsíců. Děkuju moc, šéfe. Jsi jediný, u koho jsem nechal saba, potom jsem se přestěhoval. Nice. No a já si dám trošku melounové vodečky, ať jsem trošku... No bylo by na čase, bylo by na čase. Jsem trochu na tvým levelu. To mlátí ty ugánské valečníky a nácky fajn arena. Jo, docela dobrý to bylo, tak já si dám taky trošku vanilečky, protože to rozproudí krev. Lara Forsen Coomer. Melichare. No. Melichare, viděl si tu sběratelku Bloodlines 2, jak tam je ta upírka 25 cm? Ne. Ty vole, ta je, kámo. Ty vole, 25 cm, to je miniatura, ne? Kámo, děláš si prdel, a jaký máš, jako jak velký máš ty sošky? Já nemám sošky, já mám pouze Call of Duty zombies ledničku. A to rozhodně není 25 cm. Protože to je celoplastová lednička za 7 litrů, ty magore. No jo, no, ale lepší ještě nějaký 25 cm miniaturky. Sběratelka Detroit Become Human, těch bude jenom 2500 a tam je kara, no. Co? No, na PC to teďko vychází, že jo, na Steamu. A bude k tomu kolektorka vydaná. Počká, už to, ale na Epic to vychází, ne? Na Epic už to je od listopadu 2019. A protože to vychází na Steamu, tak to bude mít sběratelku? No tak oni ji vydali jako ze sběratelských důvodů. Počká, tak to si chci koupit. Nechceš. To barča bude chtít určitě. Aha. Stojí 7000. Aha, tak to nic. Tak rád ji nemám. Ale jako bacha, jo. Tohle, co jsem naposledy říkal taky. Oh!
Hele, ne, dělám si prdel, dělám si prdel. Tohle, hele, tohle to jsem nikdy neřekl. Jako, hele, Melichare, za dva roky jsem nikdy neřekl, tohle je moc drahý, na tolik jí nemám tolikrát. Ale stejně to dopadlo, jak to dopadlo, takže... Protože si ji vzal i, protože si ji koupili Jared Leto, Meet and Greet, já ty píčo, vole, vůbec mi nemluv. Vůbec mi nemluv o Jared Leto, Meet and Greet, kámo. Ty vole, 2x8K, bráško, Ultra Kid. No, hele, hele, 2x Jared Leto, Meet and Greet, ty vole. Paříž, Paříž, Panic at the Disco a My Chemical Romance lístky. Doslova tři kapely, její nejoblíbenější. Všechny tři jsem měl, všechny tři, ale i tak jsem byl k ničemu. Takže hele, prostě tohle to, nemůžeš materialistický věci prostě furt dávat, protože to samotný nestačí, chápeš? No, tak jasně, to já dávám samotný nestačí, spíše takže... duševním hodnotám. Takže hele, když Báře řekneš, že nebude žádná kolektorka Detroitu, tak s ní ale musíš strávit celý víkend, aby si to vykompenzoval. No tak pokud nevychází Predator Hunting Grounds, tak není problém. Byl jsem ale Arny už tam je, takže... Ty vole, já to ne, ty vole, víš co? Nedonutíš mě to koupit. Cože? Nedonutíš mě. Ne. Nedonutíš mě to koupit. Já bych tě ani nenutil, protože to je fakt jako tristní. Ne, ne. Jako jeden dobrý cake stream by to byl, ale za těch kolik? 40 Eček? 40 Eček. Čer mám teď hned koupit Predator Hunt. No, proč ne! S kým bys to hrál, prosím tě? Nikdo nehraje normálně, po dvou letech přidávají update do... Melichare, počkej, ty vole, teďko, ale abych na to navazal. Melichare, pojď se mnou na My Chemical Romance, mám jeden lístek na stání před pódiem. Jasně. Kdo se mnou pojde na My Chemical Romance, boys? Melichar půjde, cool. Nice, nice. Počkat, oni to neodložili? Nebo jo, něco? Odložili, je to v červnu 2021, měl to být tenhle červen. Ježiš, tak to už si mi zase smažíš svebe do té doby a dáš permu na tvůj kanál, ty drž vole. Píču, to jsem neudělal poslední dva roky. Ok, dobře, udělal jsem to dva měsíce zpátky. No a co, vole, ale tak jako, hele jo, jsi píča prostě, no. Prostě vůbec neznáš žádný smlouvy a přijdeš a... Jo, Vojta, kámo, se zaprodal Ubisoftu, protože měl na streamu 20 000 lidí a mě odešlo 300 z mýho. On má zase nějaký exkluzivní smlouvy. Hlavně, že já jsem mohl letět do Londýna hrát Origins a vůbec mi to nevadilo a dostal jsem Far Cry 5 o 3 dny dřív, ale to jsem nebrečel, vole. Jo, i Valhalla. Ty pokrytče. Čet, nechci nic říkat, ale Valhalla bude brzy. Počkej, to by taky psali? To by taky? No tak já už to mám domluvený s Metlou a s Ubisoftem. O můj i bože, Watch Dogs nový. Teda kurva, je... to jsem neměl říkat. Do píči! Smažte záznam. Prdel pozná středověk. Sorry, no, ale víš, co mi sere, že je korona a kvůli tomu se to bude hrát z domova a nepoletíme nikam. Jo, no. Normálně bychom letěli. A tak mě to vyhovuje, tyjo, že nikam nepoletíme, že to budeme hrát z domova. Hele, když bylo Origin, tak jsem letěl do Londýna, potom bylo Odyssey, to jsem jel do Prahy a ten Valhalla bude z domova, no. No, přes Ubisoft servery, no. Momentí, to se dělá, že jo, když ti dovolí jako hrát nějaký build dřív. Teda... No, to je jedno, jdeme pryč od této konverzace. FŽu píše, půjde se mnou, FŽu se mnou půjde na My Chemical Romance, prej. To nebude určitě Viktorovi vadit. Hail to the king, baby. Já s ním potom dám Call of Duty a bude v pohodě. Nebo já mu koupím Battle Pass. A bude v klidu. Tak, jsem zde. Já mu jdu napsat. Doslova Vojtěch, Barča píše, doslova Vojtěch s Melicharem mají spolu častěji spory než já s Melicharem. Ne, asi to je actuality. Ale hovno. Ale to, hovno je, to je pravda. Hovno. K tomu se nebudu vyjadřovat. No, Vojtěch, nebudu se vyjadřovat k žádnému vztahu. Tak to jste měli znát Vojtěcha 2.16, to byla velice citlivá nátura. Cože kurva, děláš ze mě prdel, kámo. A ne, kdo, už to začíná zase, A kdo jako tě držel, když jsi měl mentální zhroucení z toho, že ty vole skončil New Game Plus a G2A a neměl si žádný peníze? Kdo s tebou byl každý večer na Discordu a utěšoval tě? Já to byl. Hele, já tady nechci vytahovat, ale no.
Co zase? Ale jo, já jsem se zmohl, když jsem o všechno přišel, tak jsem se zmohl a začal jsem pravidelně streamovat, jo? No, a je to lepší než předtím. No přesně tak. Tak jsem ti to radil, ty rok v kuse. Všechno je, jak má být, no. No, no tak vidíš, jo. Tak to má být, no. No, tak žádný trash talk a pojď dělej 3100 bodů. Dem. Dýmko, já nemám Rage Shadow Legends. Co to je? Až třetí vlnu. Co to je tohleto? Musíš mít ruku. Počkej, kde jsou ohníčky, jo, tady uprostřed. Aha, ruku, jo. Jo, ruku a někde musí být pomeranče. Vpravo nahoře jsou pomeranče. Pomeranče tam jsou, no. Já se budu starat o masíčko, ale... Dělej maso, já budu dělat zeleninu a dodávky zase. No, ale to je veliký problém. Počkat, ruku už mám. Super, ruka taky tam dej, dej tam k tomu... Jo. Banánu a ten maso. Já se vám donesu to maso steak. K tomuhle. Dobré, tak to vem. Dobrý, už se trošku vyznám tady. Asi by měl být easy. Co? OK, reset. Počkej, to bylo ne, správně? Co bylo špatně? Počkej, nejsou tady zase dva. Nejsou tady dva. Nejsou, ale jenom jeden. Nevidíme ohníček. Chat, ale kámo, já... OK, fuck you, chat. Vypínám webku komplet. Resetuj to, já vypínám webku. Jo, až takový soustředění, jo. No ne, protože oni si furt stěžou, že nic nevidějí. Vidíte co, chat, jebu na vás, dám se do prostřed. Dej to dolů doprava, to je nejlepší, jenom to mám. Dolů doprava. Kdyby tak, teď nesypal, si tady budu vařit. Já jsem se nezesypal nikdy, chat, já jsem se nikdy nezesypal ještě psychicky. Nikdy jsem se neosypal a ani nezesypal. Tak počkat, co tam máme ještě? Mozek mi tady dones. Mozek mám. Mozek je k pomeranči, no to je nice. Neznámá bratovská pochoutka tohleto. To je turistická pochoutka, no. Tak počkat, co máme dalšího? Takže dva mozky, jo? Tak. Já jdu pro pomeranč jeden. Tak. Druhej. Čumě jeden mozek. Ještě jeden mozeček. Teď nevidíme na ohníček. Okej. Okay. Kurva. Jo, takhle. A počkat, tam je jeden mozek schovaný v rohu, tak to skýhám ještě. Dělej, dej ho sem rychle. Dej. Co tam máme? Ruku? Ruka banán. Jo, ok. To za hodina je tak, ovoce je tak oddělený, jo? Je, no. Musíš se proběhnout. Počkat, co tady máme steak teď? Steak mi dej na ten pomeranč. Steak na pomeranč a druhá je ruka na banán. Ty nepotřebuješ ohníček k tomu, aby si tam byl teplej. Velmi vtipné. Tak. Ty, a to je fakt, ale to jsou písničky jak na nějakém stadionu brazilském, fakt že jo, to pískání ještě. Mhm. Tak, dobrý večer dolare, dobrý šefíku. Tak co tady máme dále, banán a ruka, jo? Banán, ruka, steak. Banana, banana. Vládám tyhle ty kulinářské pochoutky, pana Vaňka. Tak budeme mít zase ruku a steak. Máme ruku a steak, že? Jo. Pomeranči... Pomeranči steak. Ne, jak pomeranči steak, jo. Banán k ruce. Pomeranč totiž se nehodí k ruce, ale ke steaku ano. Nehodí, no, to už všichni víme. To jsem měl, ty vole. To jsem měl a není to dobrý. Tak, dva stejčíky teď. Jo. Dva pomeranče. Okay, já musím jít jenom pro pomeranče. No to máme bych skoro dvě hvězdičky. Měl. To je jaká podpora z vaší strany, moji milí drazí, tak. To se mi líbí, to je ten slovní obrat, který používáš vždycky, jaká podpora z vaší strany. Kdy je podpora z tvojí strany, Melichane? Neustále Marbles, ale musel jsem dát prý za 150k absintových bodů. Nezvládám, protože jsou prodělečné streamy jinak potom. Nein! Dělej, hoď to sem. Dělej, tak, pak máme... Musím stihnout ještě jednu. Jinak to nedáme. Dej mi ruku a dej semhle k tomu banánu a bude to a stíhnem to. Dobré. Ty vole, 7 sekund, kámo. Pomeranči, ty jsi chtěl náhodou ještě, ale 5 vteřin. To musí stihnout, kurva. Olem! Je to tam? Jo! Ty kokot! Play v poslední sekundě. Holy shit, hoši. Pomeranč ke steaku je kuřecí z broskví a sír, nezapomeň, a jdám 30, tam musíš ty dát ještě. Ty vole, kámo, jestli budeš treštolkovat řízeček s ajdamem na něm a s broskvičkou, tak tě rozsekám. To je největší, absolutní, to je vrchol české gastronomie, to si dám po každý, kurva, to je lahodný.
Ty píč. To je mix chutí. Ty, to miluju. Já nevím, co prostě. Jako Polreicha mám rád. Ale nevím, proč tohle neuznává jako jídlo. Fakt mě s tím sere. Protože to je lahůdka. Broskvička. Překrytá sýrečkem. A ještě ta chuť řízečku. Ty pičo, no kurva, to si chrochtám. Občas ještě šunčička, když jste v lepším podniku. No ještě šunčička pod tím sýrečkem. No ježiši mara. O můj bože, ty vole. Kámo, pokaždý, co mi to hostinskej položí na talíř, tak mám co dělat, abych se mu tam neprohnul, abych tam prostě se na to nepodívala. Oh, můj bože, prohrál jsem. To je fakt těžký, kamaráde. No fuj. Jak fuj? Děláte si ze mě prdel? Dej webku mezi jídlo a hvězdy. Chat, hele jo. Ticho. Já udělám webka. Bude tady. Tak. To je jako pojebanej hermelín. Můžem? To prostě chtěj. Jasně. 3200 pointů. Někde je uzenej, někde je paprikovej, někde je pojebanej, vole. Já jdu dělat zeleninu. No jo, já jdu na klasiku. Dobrý den, turisti. Paprička. Tak tady máme mozek a ribs. Počkat, kam se to dává? Jo, takže... Banánek. Mozek banánů a ribs. Jako já budu tady pak chodit rovnou k němu. Tak, tady kynám mozek. Protože to tady dávám. A ribs už máš připravený. Jo, jo. Tak, pak ribs a zase... Ty vole, jde lilek, jo, házej. Jo, tam nahoře vpravo. Co tam dostaneš? Tady, tudy mám, musíš se odpálit. Musíš to celý oběhnout, jak debil. No tak to je ale pěkně na píču, teda. Mě schoří mozek. Resetni to já, pokud ne. Neboj se, dá se to resetovat neomezeně. Cítím, že tu dnes nikdo není pro mou práci, jako práci a halbastře. Au. Držu. Je, ahoj, jste Ragdary. No, tebe se ví, to je pravda, ale ribs nejsou ribs. To je jaká, jak je to oblečená kurva v historickém centru. Ty si právě ty vole šejmnul tu ženu za to, jak se oblíká. Ne, asi Billie Eilish jde točit další video v potvrdě. Billie Eilish se jde svlíknout, aby mluvila o oblékání. Tak. Držu, vůbec stejně si akorát brečel, že to neukázala na plátně na tom pražském koncertu, aby se tam začal zuřivě masturbovat. Ne, škoda, že to neukázala na tom meet and greet. To je čurák. Počkej, to ještě nebylo, ale 18. O, kurv. Ale ty ču, what the fuck? Bylo to ve Španělsku, to se může. Okej, okej. Doslova Melichar právě si potvrdil svůj kům na nezletilý Billie Eilish. No, tak dobrý no, kamaráde. Dobře, Melichare. Hele, já tě nesoudím, ty vole, jako Bára určitě to ráda slyší, ale já samozřejmě nesoudím, no. A Ondra Vlček už vůbec ne. Ten už plánuje děti s Verunkou. Pomeranč tam hoď ještě. Co máme další? Jeden mozek, jedny ribs. Tak, dobrý. To je takovej debil. Tak se takovej náběh na vidle, to jsem neviděl. Španělsko má 14, proto tam jel. On, jo, tam jel 14 dokonce. Víte, jo, no, že? Jenže ty vole, to se nepočítá, když nemá občanství. Úplná pohodička. Počkat, ještě tam máme pak další rybs, já už to. Já jdu pro pomeranč. Já už to připravím dopředu, protože to jsou chod jenom rybs a mozky. Ty oni sem jako chodí v plavkách, když tohle je kulturní a historický centrum. Já říkám, že jsem taky vynadal za to, jak se oblíká. To jsou absolutní hoax. Ty jsi vynadal pak mě, já jsem prostě o krok napřed, vždycky oproti tobě. Já nebudu nic říkat. Tak, počkat, co tam máme? Další rybs. Kurva, co je to? Banán? Nechci banán. Chci rybs a mozek dát. Banán nepotřebujeme ani nic jiného. Já jdu pro lilek nahoru.
ukládáme na dvě hvězdy. Já musím dělat více práce, jestli to chceme pak dát. No, jako jo, no, tenhle level je docela těžký. Tak já ještě dělám. Kolik jsme dali? 2,8, no. Jako... Ty vole, dvě objednávky ještě musím stihnout. Jako možná bychom to dali, nevím. Možná. Zkusíme to ještě jednou. Tak. Možná. Nebo můžeme jít na třetí. Level. Jdeme chat, chat, jdeme na ty hvězdičky. Že se jich ptáš, ale že se jich ptáš pořád. Já se rád ptám chatu. Když se chatu, hele, je potvrzený, že když se ptáš chatu, tak cítí, že prostě, že je s nima jakoby víc komunikuješ. A cítí se víc jako zapojený do streamu, víš? Chat, dám, chcete, abychom to dali na tři hvězdičky, nebo půjdeme na další level? Přesně tak, to je ono, takhle si jich musíš ptát. Ty vole, díky Vojtě, kluci, tyhle rady cením. No, no. Děkuji. Tak pojď. Tak nejlepší je řízek se švestkovou sweet barbecue omáčkou. O co to kurva? Tak to je pěkně nechutný. Dobrou dýmko, čus. Pojď, hele, vždycky tam dávej to maco, co nejrychlejš to půjde, já budu co nejrychlejš jo, sbírat zeleninu. Jo, to můžu dávat na jednom. Hail to the king, baby. Takže máme ribs. Bana. Děláš keriky a bez tak by se znaty její dublíky chtěl mozek, minimálně koukat taky, dé. Tak je 18, jasně že jo. Teď už je to v pořádku, teď už se můžeš dívat. Teď už je to v pohodě, teď už ti nikdo nesoudí. Takže mozek a... Au! Au, baby. Oh baby, baby, don't hurt me. O trojzářez kvalitní, tak co pak máme potomhletou a mozek se furt střídají, ale pořád, absolutně, mozek tam spadl. Je jí 13, Alize je 13. Tedy to si pamatuju tu ten bait, jak na to všichni skočili. Ale i tak se můžeš dívat, ne? Ještě řekni Melicharovi, jak docílit těch donos, děláš si prdel, ty vole. Melichar ví, jak docílit donos. Melichar je jeden z největších donate baiterů, jakýho jsem kdy viděl ze streamerů. Tohle je jako sektor, ve kterém nepotřebuje pomoc. Nevím, co k tomu říci. Nevím, jak se vůbec dají nabejkit donos. To musí být upřímný. Se nedá nabejkit. Ale... Ještě panáček za každou pětistovku. Ty vole, já tam nestíhnu dát ten banán. Máme spoždění, no. No, to je v pořádku. Tak, pak máme dvakrát takový hips. Tak. Ale ne, ty, okamžitě to dej pryč. Tady ten komand, ten už dávno neplatí. A je. Ne. Paprička. Dobré. Potom máme mozek a další ribs. Dobrá práce, už si to tam dělá. Tak a pak dvakrát mozek, dobré. Třeba eggplant. Eggplant emoji. Paprička. To by se mohl vystihnout teďko. Jo, dobrý. Tak, super. Už máme jedny ribs. Já to tam jdu připravit už dopředu. Pojď. Jaj, to bolí, ty vole, to bolí! Nestačí nám ty dvě objednávky. Můžem, počkej. Musíme být rychlý, musíme dokončit, jestli boje za ně do zboru. Je to tam. Ano. Ne, asi čer, já jsem dostal 100k rychleji než Vojtěch, Dono, takže mi nemá co říkat. Hovno, to byl bait. Co, jaký bait? No jako já nevím no, ale prostě ten donate goal mluvil jasně. A nebylo to splněno vůbec. Jak nebylo to splněno? No jako nikdo to neviděl.
No však, ale to nebylo řečeno. No tak to jsou teda jako fakt ty vole, to jsou podmínky smluvní, jak vole, když si děláš půjčku od Home Creditu malým písmem dole. No tak taky, kdo by si tam půjčoval, že? To je stejné, jako to už není můj problém. No donátoři, co ti hodí 100 litrů? No ale tak... Všichni jsou spokojení, hele. Jmenuji Harry, ukaž PayPal, uděláme si live porovnání PayPalu. Ne, na to ne, nejsem dostatečně ožralej, to není dobrý nápad. Mě stačilo porovnání bankovních účtů. To už jsme dlouho nedělali, ale... Asi ve dvě ráno. A hlavně to nebylo porovnání, protože já neviděl tvůj, ty píčo. OK, Melichare, příště až půjdeme chlastat, tak si dáme show off. Půjdeme tam na tu ulici, naproti Rock Cafe, jak tam jsou ty dva bankomaty hned vedle sebe. A tam to dropneme simultánně. Kurva, to zas bude. Jo, on mi to ukáže ty miliony a pak stejně bude chtít půjčit 24 kaček na metro, ty vole. Borkure, ne asi, kámo, já otevřu ten bankovní účet, tam bude prostě 8 milionů. A potom, Melichare, počkej, já ještě potřebuji jedna černák a nemám žádný drobný. Já mám jenom kreditku, ty vole, nemáš dvacku. Jo, tak to přesně vypadá, kurva. Melichare, já si chci koupit to triko Perturbatora, nemáš 5 kilo u sebe, on nebere kreditku. Postav to na streamu. Ich jo, až moc reálný, hele, až moc reálný. Počkej, tule. Moment, kup tohle a postav to na streamu. Proč je to Lego druhá světová válka s německým plukovníkem? To je docela cool, ale je to pěkně drahý na to, jak malý to je. V MHD se dá platit kartou. Pšš, drž hubu, neříkej to Melicharovi, nebo už mi nepůjčí. Cože? Metru, to díky za půl roku, děkuji. V té době to nešlo. Já myslím, že šlo, ale nějak složitě. Na černák je dobrý nápad si nebrat hotovost. No právě proto jsem chtěl ty prachy od Melichara na jedno utracení. Do Prahy si celkově nesmíš brát hotovost, pak ty vole najednou objednáváš double vodkový panáky za 200 páďo, asi špíče. Víčo, nevím, no my jsme platili účet, nevím kolik tisíc a Vojtěch dělal mrtvýho brouka. Já jsem byl celý mrtvej. Mě klesla hladina melatoninu, plus jsem měl ještě tripy, teda ne jakože tripy, jakože drogy, ale počela se mi hlava. Melatoninu? Cože? Myslíš melatoninu? No jasný. Tak to je spánkový hormon, ale. Aha, no tak ten jsem měl vysoký. Každopádně Borkure, čau es kamaráde, děkuju za tvoje chat, dámy a pánové, mimochodem, chtěl bych udělat malé oznámení. Tom Lincoln se včera stal oficiálně druhým největším donátorem na tadyhle tom streamu. Protože když se skloubí dva jeho donaty, ty jeho dva účty dohromady, tak to dělá víc, než kolik tady hodil Sage i Cartman, jakožto absolutní šílenec za ty 4 roky tady. Takže je Last Game Blitz a na druhém místě je Tom Lincoln a Cartman je na stále třetím mistrovském místě a na čtvrtém je Sage, jestli to mám správně. A zároveň Borkur se přesunul za toho půl roku, co nás tady navštěvuje, tak se dostal do top 10 včera. Je přesně na 10 top dono, takže šílený hoši. Šílený tyhle ty dva moji homokluci, mám je moc rád. Tyho, za jak dlouho to skýhl? Za měsíc? Kdo o Tom? No. Tom za 2 měsíce, no, necelý. Dobrý. Nemá Sage asi 5 účtů? Jo, má, no. Sage má asi 5 účtů, takže možná je furt na tomem, ale jako hej, no. Těšíš se na 10.7? Já nevím, co bude 10.7. To plánuje Borkur, já ne. Hele, 2200 bodů, let's go. 2200. Jak málo. Protože tady bude zase... Ježiši, už to vidím. Tady budou. To jsou 3 ingredience. To je přesně ono. A tak za to bude víc bodů, podle mě. Všechno. Tak, tohle. Potřebuji jedno maso, jeden mozek. Je to tam připravený, jenom to tam dej. Starej se o maso, já zase tady, postarám. Tady si dám dejš na tuhle tu mapu. Postarám o ten zbytek. Tady si dám, počkat, tam mozek. A to bylo maso. Maso. Kurva, taky stejně ale úplně neschodí dolů, když jdeš pořád. Tak to já je pěkně, ale na hovno. Hele, já si budu starat o to maso, jenom si asi budu muset dát ten dash. No, dej si klidně, já si myslím. Kolik je to bodů? 200, když to je crispy, takže bude podle mě 300, když to bude komplet. Já jsem na 7. místě. Resetuj to. 17k pletem Pepe Hands.
Voňavej kanál hodil 50, já jsem na 7. místě s mým platem 17 tisíc. Kanále, to nebudu komentovat. Jak to kurva dělá? Kanál prostě... Ale zase na druhou stranu kanále, ale tady ten Twitch je pro tebe život. Prostě je to pro tebe live, opravdový. To je dobrý, ono ti to úplně neschodí, takže to je nice. Život, live, všechno je alright. Je to alright, no. 3 kila za very fast, to je dobrý. Ruka, mozek teď, už tam jdu s tou rukou. Máš tam ruku, ještě jdu pro mozek. Díky, bráško. No jo, je to součástí mojí práce. Zase práce? Ano, pane. Ano, pane. Vojtěchu, doufám, že nemáš všechny svoje peníze na jednom jediném účtu. Přeslechl jsem se, že jo. Tak už tam jdu s ním. Tak, ale ruka. Ale nemám všechny svoje peníze na jednom jediném účtu. Nějaký svoje peníze mám v nemovitosti, nějaký svoje peníze mám na jednom účtu a ještě mám potom zálohu na druhém. Kdyby mi ten jeden zablokovali, protože už jsem měl exekuci. Takže já vím, jaký to je mít zablokovaný účet, takže pro jistotu mám ještě druhý. Tak, už tam jdu s mozkem a se stejkem další objednávky. Banán, takže tam je to. Kad mozek, jo dobré, mozek, lilek, banán, ještě stejk. Lilek. Banán. Dej mi stejk na banán. Je to tam. Jako další dva stejky. Au, ice! Ale nebreč, hlavně. Ty vole, no, ten... Vem ho, ten druhý, ať se nespálí. A dones ho. Díky. Tak, už to máš steak, já jdu ještě pro druhý. Tak, dobré. Kurva, to je kličkování. Banana, steak, bum. Tak, steak, mozek příště. Pro mozek, ten bude důležitější. To je důležitější objednávka. Steak. Jo, ale to je lepší jako Overcooked. Hovno, to akorát, ty vole, akorát teď dostáš donaty, tak jsi víc happy. Co jako že? Já ti to řeč, to vysvětlím, je to prostě tím, že dostáváš dopaminové dávky v podobě donatu a savu a mýho hlasu, takže prostě ta věc je taková, že ta hra není lepší, ale líbí se ti víc. Kurva, hrál jsem Hyde na Z1, dostával donaty. Už máme 3 hvězdičky. To je stračka. Už máme 3 hvězdičky. To máme? No, máme 3 hvězdičky. Děkuju. Dobré, no. To jsou byl easy level. Čumek, ještě stihnu tu poslední objednávku. Ok, tak ne. Tak, už jsme tady. Nemám objednaný jídlo. A já jsem dneska byl na nákupech, takže já dneska nebudu o hladu. Já jsem si koupil spoustu surovin. Koupil jsem si chipsy, sušenky. Jo, dalo by se říci, že ten rozchod ti i prospěl, Vojtěchu, normálně. Na to nejsem připravený. Too soon. Hele jo, víš co? Jak se říká, kde něco končí, tam něco začíná. Musí tak. V případě, že bys, teda že, by ses zastřelil. Pak je to na dlouho. 2500 bodů. Na 3 hvězdičky, kámo. Mortis Dominus, díky za novýho saba, děkuju. Máš koupenou konvici? Nemám. Zítra přijede metla a budeme dělat smlouvy a nakupování. To bude prdel, ty vole. Jaký smlouvy? Jaký nakupování? No, kurva, asi... No, já tady za první nic nemám. Já si budu muset dát tady ten dash, tak tady se to fakt hodí. Hej, kde jako je paprička? Jo, aha, tady já jsem úplně slepej, blbej kokot. Tam dám stejčíky. Tak to bylo blízko tohleto. Počkej, tohle je blbě. Tady musí být 2 stejky s tou papričkou. Ale tady jsou jenom stejky, jo? No, ale 2 stejky, dej mi ještě jeden tady. Aha. Vem ten jeden a dej ho k tomu dalšímu, prosím. Píčus! Tady sedni to. Aha, 2 stejky, dobré, no.
mě to trvá, mě to bude trvat déle, ne, než to obejdu akorát, ale já to zkusím projít hned, kolik mi to vezme. Dobré, to dává 0-0 nic. I real streams také. Fora s Metlou, ty ve, to bych nic nekoupil, by tam byli sami stream snipeři. Ty vole, počkat. Zatím nepadlo ani no, kdyby opad zjistil, ty vole, že streamuju z Fora. Tak to za chvíli bude. Gua, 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 gua. Nazdar Vojto, i když vlastně on nemůže být u mě na webce, protože je zabanovaný. Nemůže. On by dostal permu, kdyby šel ke mně na stream. Jo. Jo, on se nesmí ukazovat. To vůbec ne, jak se zahrabe. Vůbec. Teďko žebírka s citronem. Jo, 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 žebírka budou, no. A potom další dva stejčíky. Jo, já tam už jdu s paprikou. Z nich padá jenom žebra! Co to je za... No dělej. Klikání, ty vole. On by si musel vzít masku. Tak. To je zbýt hoky. Jo, to je ono, to má sečko. Dobrý, pak máme jeden steak a dvakrát steak. Jeden steak a dvakrát steak. Tak, já to mám připravený jenom toho dnes. A já už jdu tam. Bum. Tak, potom máme 2-2, no tak to mě poser. Tak, to mě poser. Mno, tak to mě poser na moje holíza. Van mu počít tu koženou masku. Co to je za hru? Je to vždycky v popisku každého Twitch vysílání v historii Twitchu. Cože? To mi ani neříkej. No, je to tak. Chat, víte, že když se díváte na stream na Twitchi, tak pod popiskem, pod titlem toho streamu je vždycky hraná hra. Ten Twitch má nově, úplně z brusu nově implementovanou funkci, že tam streamer může vložit název té hry. Jaké šoky mi tady házíš? Tak, počkat, pak máme dvakrát to, pak stejky. Dobré. Já jsem se zasek. Neboj se. Tady byly dvě objednávky dodělané ve stejnou chvíli. V současné situaci nedoporučuji umít na jednom bankovním účtu více než 15% svých úspor. Pomeranč a pak máme zase 2-2. Bankovní krize, která se rýsuje v Hongkongu a v Itálii, tím může prachy zablokovat. A vem ještě jednu čili papričku. 5% si schovej v hotovosti, zbytek na několik účtů v různých bankách. Ty vole, to jsou lagy. Klidu. Už to máme dávno. Aha, tak to jo. Tak to jo, dobrý. Tula More, díky z do 50. 5% mých prachů v hotovosti. Kurva fix, to se mi nevejde pod to. To se mi nevejde asi jako... pod postel. Ty vole, pátý level a pak zase challenge. Pátý level a pak challenge. To bude jak Breaking Bad. No. A je, mají zase jináčí barvy, smrdí. Gačanga, co to je do prdele? Gačanga. Podolní jdou, dobře. Takže ruka, ribs. Gua. Písničky. Aha. Žebírka chceš? Mhm. Rychle! Jsou tam. Super, dík. Další je steak a ribs. Sorry, ale musel jsem to jít. Tady nejde dešnout přes to, takže... Zero. Lilek. Ribs! Banán. Jaký tam dám ty ribs, ale zatím nejsou vůbec. Jo, se to otočí k tobě a budeš to tam mít. Ale nejmíň praktická kuchyň, jakou jsem kdy viděl, tak to no. Si neviděl, co jsou schopný udělat v Overcooked. Kurva. To je blbec. Reset. Ale ne, teď jsem to měl tak krásně rozehraný. Tak. Why are you gay? Ty vole, to je to... Are you gay? To byla mapa, hodně dobrá mapa ve Warcraft 3. Co
co? Jo, jo, jo. Are you gay? A tam si prostě lyžoval mezi Illidanami. To byla výborná mapa. Kdy změníš ten alert na 10k? Proč bych měnil alert na 10k? To je můj oblíbený alert. Všichni ten alert milujou. Co? Už tady ukazuju prdel, když jsem umřel. to je proti streamerům, aby dostali ban. Tak už je to měli like. Ten taky nejhorší. Je to tam, co potřebujeme dále? Steak? Ne, já jsem to dal tomu špatnýmu, já to dal modrýmu. V pohodě, to je v pohodě, můžeme dát restart kdykoliv. Počkáme, tam si driftoval mezi skinheadama. Jo, to je pravda, vlastně oni byli skinheadi. Jo, jo, jo. Co? Jo, to se jmenuje Are You Gay, ta mapa, a tam sliduješ mezi skinheady. Jo, co to hraješ za videohry, kámo? Warcraft 3 mapy, ty vole, výborný. Co to hraješ? Are You Gay, nejlepší mapa. Sliduješ tam mezi gay, teda... OK. Nacisty a vychýbáš se jim, no. My tě nechytli. Dobře, Melichare, jako myslím si, že tohle z toho asi jako Blizzard úplně neschválil, tyhle mapy, které ty rád hraješ. Ale určitě jsou i Freeforged. Jsou i remasterovaný, jo. Určitě. Já to mám natočený, zmazím. Jo. Mně je to jasné. Zase ten mazí. Daj 6 let zpátky, nebo kolik. No, možná déle. Kámo, mazí normálně. Mazí mi přišel v den, co jsem se rozešel dát resub, aby mi do něj napsal aspoň tadyhle z toho ti zbylo. Mazi je prostě toxický přistěhovalec. Zase klasický práce, kdy nám, to je typický příklad, kdy nám imigranti vzali všechnu práci. Jako v South Parku. Hey, two car jobs! Takže... Moje ruce, ty vole. Takhle tu mapu nezvládám, kurva. Jo, dále se to mapa je pěkně na píču. Tak, obě ruce, pak mozek a ruce, dobré. Dělej! Ne, ale tohle to se tak strašně blbě oblejzává. Ruka, pak jsou ribs a ruce, dobré. Další jsou ribs a ruce, dobré. Čet, neslyšíte, doufám, nějaký plakání, že ne? No, žádné nebylo zatím, to je součástí této hry, prostě, tak počkej, jedna ruka, jo. Dobre. To tam připravené, pak jsou rips. Lem sauce! Líbí se mi, že celý soundtrack téhle hry má jeden track. Jo. Ten tvůrce, to musel mít extrémně složitý, proto napsat, ty vole, takhle luxusní soundtrack. Je to tam. Fuck. Je to tam, máme to chat, vývon. Dobré, mamka mě nevyhodí. Nebrečel, nevím, proč to Vojtěch dělá furt. Cože? Nic. Co jsi to říkal, vole? No tak ale poměr brečení, já teď tady řeší akorát chat, víš. Ty vole, zase funkcení systém, ty vole. Batman S, ježišmarja lásko, to už se tady nesmí používat. Proč ne? Já jsem nezabanoval ničí emoty. No ještě aby jo, to jde? Jo, vlastně jde. Ty vole, můžeš říct moc, ať banujou emoty od dalšího streamera, jenom protože ho nemáš rád. Dobré, čet, zabanujte všechny emotikony. Proč ten ostravský kupoň používá skiny a nácky v jedné větě, když je to úplně něco jiného? Hele, jo, žádný trash talk Melichara, on je občas jenom trochu zmatený. Dělám si prdel, čet, samozřejmě. Moderátoři, zabanujte všechny Maziho emoty. Permaban. To je takový bejter. Jirko, díky za tu 50, díky. Borkur využívá to předplatný upoky, který jsem mu dal. Nice. Co to kurva je? Temple tak challenge, 2000 to bodů, pojď skóre. Tak tahle ta challenge vypadá pěkně vyjebaně, je tam hodně trampolín. Já nevidím žádný náhled. Tam hodně trampolín.
du da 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 pa pru pa pu ti teda na to nikdo neskočil, ani jeden člověk na to neskočil. Na co? On napsal, dejte Agar sleep. No to je kurva. Aha, okej, chápu. Nety napsal, Melichar zabanoval Agar sleep, však si to zkuste napsat, jsem mod, takže mohu. To je klasický bait. Klasický Nety, ty vole. Dobré, tak co je to tady, to je Crash Bandicoot level? Jo. Běž nahoře a půjdu dole. Ono je to fakt zakázané, BTF? Já to nezakázal. Ty jsi jak Erdin, ty jsi tak vydeptanej s mýho sleepem, o tým, že to radši zabanoval. Já jsem nic nezabanoval, to ne ty zas je... Ne, to jsou tvojí moc, oni mají na mě pivku. Mají no. To jsou nějaký recidivy. To je známka nezdravé komunity, když je jich nejsilnější aspekt. Je treštolkování někoho dalšího, to je jako, já jsem to dal na 2100 bodů. To je jako všechno, ale? To je jako když Forcenovi hoši, když to je taková ta toxická část Forcenovy komunity, která jediný co dělá je, že prostě treštolkou XQC ho, protože se na něj dívá pár dětí. A je příliš nadšenej do streamování. Zatímco ostatním opravdovým bajs je to úplně uprdele. Huh. Čerstvý maso přijede na lodi. Na pláži budeme teď makat. Jo, ty vole, myslíš jako hnedka na začátku Dead Islandu, kde pobereš to plávno? Jo, ty vole, jak se to jmenuje ta... Melichare, máme tady spoustu hladových krků, takže přivez juice. Tohle to nestačí, ještě více juiceů. Ještě více juice, ne, asi tam mise, to je prostě top kek polský design. Máme hladový krky, dovez karton džusu, pak přijedeš a dobrá práce. Ale musím se tě zeptat, mám ještě jednu další věc, kterou na tebe musím dát. Potřebujeme víc džusu. Vrať se zpátky a udělej to znova. I'm once again asking for your financial support. For sipping some orange juice. Moment, já si tady dám rychle panáčka. I'm sipping on apple juice. VTF, ne, ty prostě zablokoval termín fufinka, děláš si prdel? Co ti udělala jako? Tobě, no, ne ty mu nic, ale ty na ní máš pivku. Cože, však už nemá více subs než já, nebo jo? No jako já si pamatuju, jak jsi mi psal úplně rozvášněnej na Facebook. Kámo, fakt normálně nechápu, jak na mužský dominantní platformě může někdo simpovat tak tvrdě, že má víc subů jak já a je to fufinka. Tak to jsem neřekl za prvé. Nadával jsem na kumery, to jo, že jsou to debilci, ale... Ty jsi byl nasraný, že jsi prostě prohrál proti kumerům. Na fufinku bych nemohl říct zlého slova. Na kumery ano, ale na fufinku vůbec nic zlého bych nemohl říct. Já ji nesnáším. My jsme hráli Ranked v League of Legends a ona random hrála proti nám a roztrhala mě prdel na midu. Tak to si zaslouží ty saby, tak to už chápu. No, tak to no. Už naprosto chápu. Ale jako hele, víš co, takhle, dobrá věc je, Melichare, že doslova nemůžeš bejt na žádnou ženskou streamerku víc toxic než Metla. Oh, no, slyšel jsi někdy Metlu? Slyšel jsi ho někdy, když se s ním bavil nějaký business talk? Jako jo, no. Slyšel jsi ho jak hele, o ženských streamerkách? Hele, já vždycky vím, že by má volat Metla, něco, nějaká 3-minutová záležitost, tak prostě už jdu na zahradu s kafíčkem, protože vím, že to bude na minimálně 2 minuty. Ne, asi, to je tak true, kámo. To je pravda, vždycky Metla. Hele, jenom rychle probereme ten Ubisoft, o půl hodiny pozdějš. No, každopádně, o čem mluvím, Vojto, je globální expanze, rozumíš? Prostě já seženu ty partnery, tadyhle máme 250 000 tady máme 250 000 tady. Ty smlouvy podepíšeme a bude to největší deal, kamaráde. Stačí prostě jenom zradit všechny svoje morální principy a já. No, tak to neuděláme, Metlo, ale děkuju za ten hovor a uvidíme se zase zítra. Upřímně, chat, řeknu vám tajnou informaci. Já jsem si prvně založil TikTok kvůli Metli. Kvůli Metlovi, proč? No on mi, já nevím, my jsme si volali kvůli něčemu, on mi dával nějaký rady, já nevím. Nějaký jak WTF, mod toxic, počkej, Zmrdus má 1% toxic, Nety má 1% a mám 2%.
Dneska je nejmín toxický stream v historii videoher. No, ale actually, to je pravda, no. Povídej. No, tak něco jenom říkal, nějaký marketingový rady nebo něco a zmínil se TikTok, tak si říkám, tak to taky zkusím, boom, za měsíc 65k followers na TikToku. Ale mi to k hovnu, už tam nic nedávám, už mi to nebaví. A napozoroval si nějaký růst, jakože třeba těch 60 tisíc TikToku, že by přišlo na tvoje YouTube videa nebo na stream? Spíš jsem, no, nemůžu o tom mluvit na Twitchi asi, ale já nevím, jestli o tom můžu mluvit na Twitchi. Jsi říkal, že jsi zkoušel ten TikTok stream, ne? Zkusil jsem jeden TikTok stream a vydělal jsem si 50 centů. To je dobrý. Není špatný. To je dobrý. Jako nebylo to prodělečné, jak tady na Twitchi aspoň. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Tady pořád chce někdo gifty, ta marbles a pořád něco a...